pořádně si padáš normálně. To musíte vědět. Já se vám důvěřuji. Musím se posunout. Jsi na křivo. Spadneš, Pepo, nedělej to! Počkej, mama se drží, ne? Tak. Výborně. Ano, můžeš. Myslím, že jo. A ještě jedna věc. Ruce, buď takhle. Jo, ti, co chytají, to budou mít takhle ruce. Právě. Ano, přesně tak. Takže buď na hrudníku, anebo vlastně takhle. Jo? Jdeme na to. Tak, chci to pěkně. Jo! To bylo dobrý. Mají silu? Mají silu? Jasně. Říkala, že půjdu do kolen. Ne. Mám otázku, kdo je asi tak nejtěžší z nás všech? 70. 70. Není to tak drsný, jako fakt, ono to vypadá víc. Já mám obavu o to, když budu padat. Super. Nechceš si mít taky? Nechceš si mít taky? Já jenom tu kameru naštívím. Já. Další? Ale jinak já mám to tak hrozný není. Počkej, ještě taky staní. Já se jenom šteluji. Dobrý, budeme takhle, ano, mezi sebe, běž, Možná ještě jenom trošičku vytoč, jakoby takhle. Že to vypadá, že bys vám padal na tak, výborně. A užívej si to, chviličku se navíme si to, Já vím, to já se jenom tak soustředím. Nejsi Ježíš Kristus. Uvolňuju. Ty někoho flakneš tam mého rukama takhle. Jo! Dobrý. No. Takový, jo, ty zhoupneš, no to ještě jde. A teď tam takový ten šok. Co bude? A teď pak ještě chytřilová. Tu je menším stresu mi tady. Tu já už to nevydržím. Tak děvčata. Velký. Pojďte. Projdi se po střepek, výborně. Hej, když ji udrželi Pepu, tak proč by nemohli tebe? Co? Já se ti nedivím. Nedostanu infarkt. Však já jsem už udělal. Mým fikátem. To je pozbuzovat. Když spadnu na ten kameru a zadek, můžeš nějak se to stane, prolomím. běžet a pak ho vypneš. Jak to mám dělat, abych se neprolomila do toho? Prostě padneš rovně, no. A to jsou přece instinktivně se musíš prolomit. Pomeň si, ti bylo 16 a byla poprvé zkoukat. Tak ti to pěkně podrží, jo? Janičko, komplikuje člověku život na 5. Ano. To jsem se krčel, takhle tohle je lepší. Malinko si ten zadeček pustil, jo, ale jako dobrý, v pohodě. A nebo si třeba asociuji, že máš jakoby v zádech nějakou tyč, jo, jako, víš, nebo nějakým způsobem si pomoct. To bude nadbyl, pánové. Ne, dobrý. Prostě si to Je užij. špatně. Já se A taky z bojím, jakého co to konce nedělej. tady? No, Tady stojíš. Na druhou stranu bychom nestihli přeběhnout. Ty mě viděla maminka. Co dělám? To je tvoje přítelkyně, manželka. Já si- Jdeme ruky. Já si vyzkouším, jaký mám pocit sebevrah, než skočím. Ano. Pohodě, tak se třepu. Ještě mám jít dál, nebo co? Ne, to je dobrý. záleží na tobě. Užívej si to. Nekecej a A prožívej. nejsou křivě? Kece a padej. Ne, teď jsi dobře. Můžeš. Rychle jsou nadechli. Já se spíš bojím, že se prolomím, že nespadnu. To nevadí, i tak tě chytnám. A zdá se mi, že jste nějak nakřivo. Ne, ty si to krásně užíváš. Ty si nakřivo právě. Se kroutíš. Já bych navrhoval se s Janou nebavit, protože ona pak o tím bude moc přemýšlet. Budem ticho. Já si sledu. To můžeš. Ano, tak. Já si ještě počkám, až to někdo si udělá závěr. Já se bojím. To je ten účel, to zvládne, to je ono.
se asi bojím. Chceš strčit? Je to asi, Miluško, pojď to dělat. Já mám větší váhu, já Zkusíš to za mě prostě chvilku. nepustijou. Tak to nějak... Ale já se nebojím, že mě nepustil. Já se bojím, že se prolomím. Ty už jsem absolvoval. Ale jako můžu ti říct, že ke 100 kg jsme měli prostě ty, který si hačili. Taky, to se nechá prostě. Není problém. Mě úplně špatně. No půjdeme spolu. Tak jak to jdem? Počkej, ještě tady jeden silák. To bylo do lakeců, viď? A jdeme. No ale jako můžu říct, že to pěkně hnusí. Teď se zbavilo o tom, jak vypadáme, nebo co? Se nás mohlo dotknout trošku. Což je nebezpečný vzhledem k tomu, že jsme v podstavce. Ano. Hlavně se nesmíš prolomit. A teď zádem může. Jasně, že může. No, Cokoliv. jasně. Je to, pro ten efekt je nejlepší jakoby opravdu rovně. Tak pojď mi Milušku. Tak se soustřeďte. No, My jsme. Na sebe se Já nevím, soustředit, jestli ne ty na nás. styky třeba lepší. Takže tak můžu? Ano, ano. To by šlo. Byla jsem těžká. To nevím. Jsem tě nechytala. Kamarádka, prý se lekla tak. Jo, jak ženy řídí a... To je dobré, že jsme se shodli, ale... Tak jo, tak jdu, jo? Jo, pojď. Já si to nebudu užívat tak, jak ty, On jo? je trošku delší. No tak aspoň tu hlavičku ti taky. Ty vole. Ale je to jako do měcha, je to fajn. Je to jak do peřiny. To jsem chtěl slyšet, no. To jste mě mohli říct. To mě moc pomohlo. Tak je to fajn. Jak má být rovně, když mám jednu nohu výš? Dobře, dobře, Roberte. Užij si to. Užij si. Nepustíte mě, jo? Ne. Tak jdu. Ježišmarja. Přivil, tak to bylo úplně cítit, ta váha najednou. Ano, ano, já jsem to pod zadkem, já už jsem to nemohl korigovat. No, šel jsem prdelo dopředu, no. Jak se ta zátěž najednou rovnoměrně nerozloží, tyjo, to je najednou úplně... Je, ale nechá se to, jo, je to, víra tam je to vždycky v pohodě. Ale po druhé už to je určitě lepší, jestli ještě budeme. Děti jak to milujou, jako prostě. Janíčka jdu. A počkej, já to chci vychodit, Katy. Ty jsi mě nedržela. To máš co budu. Nedržela jsem ho. Já jsem se na tebe bála, ale... Ano, to je to nejlepší ucuknout teda. Jste nachystaní? Ano. Jo, pojď možná ještě trošku jít na kraji, co tady nebouchneš. No. Takhle? No, až budeš svítit okraj, neboj se prostě, jako, vyskáčeš z prkna 20 metrovýho. Jak spanák. Já z prkna totiž neskáču, takže... Jsou na rovno? Jo. Jo, to by šlo. Jo, Aha, tak jste já přesvědčili. šel, ale my jsme reagovali, jo, šel jsem trošku do strany, ale my jsme No, se... tam fakt to... No, ale dobrý, v pohodě. Tak, Než to uděláš s dotočkou. tyruje to. Počkej, on nevíš tam, pojďte toto. Jo, zase, protože jsme se... No, dobrý. Tak, no, dobrý. Jo! Jo! A teď Marta, jo, on si to taky zkusí. Jasně. Fakt, odsud dobrý. A když člověk ví, že prostě, jak to teď chytneš, tak... Oj, strpí. Těsně předtím, že? Než vlastně. Skalujte mě. Lidu, počkej, my si nachystáme.
Dobrý. Jo, máš, no, dobrý. Jsem vůbec nerozmýšlel. Jsem vůbec neroztahoval. Já. Dobře, že? Jo, přestanuješ, ale jako neuvažuji nad tím, neřeš to, Za ještě jedno. Jo, jsem první. Ne, Bude zlatý hřeb. Vlastně já to mám říct. Ne, no, to nemyslím to neřeším, prostě. Věřím vám a to na tebe. Tak počkej. Ty nemáš nohy rovně, Není že? moc, Jedna je víc. No, sem, pojďte ke mně, protože je natočený jinak. Dobrý. Tak, dobrý. No hele, trošku dál, počkej, on je delší. Jo. Tak, držte mě. Podívej se, kam padáš. Jo, to bylo ukázkový, jo. Aspoň bylo vidět, Ano, že prostě váha nerozhoduje. Ale to, jak se padne, to je Je důležité. to dobrý pocit. Fakt, že jo. A nebolí to nic, že? Ne. No, až Tak to jo. tak je. pojď. Já jsem říkal, že nikoho nutit nebudu. Ne, Janí běž, přišla bys o hodně teda. Nikoho neboj nutit mazej. To je pohodě. Vy mě schválně pustíte, aby byla sranda. Ne, brďo, ale to by mě nenapadlo. Dějte blbosti. Soustřeďte se. Na co? Hlavně mě držte, já se asi prolomím, já nepůjdu rovně. To nevadí. Tak tě chytnou. Prolomíme s tebou. Milušku, bylo to v pohodě. Jo, úplně spadne kámen, to se veď moc o pár vteřin to bude nádherný. Stojí to za to, děkuji. Jo. Když to hodně hodíš, tak jo. Tak jedem. Super. Úplně jsem srala. Janí, úplně se uvolnila. Buchni tam. Nepřemýšlej o tom. Když udělal já, jak jsem se bál, tak... Důvěřuj těm, co tě chytí. Dobrý, dobrý. Jde o vteřinku jenom, a pak Jsme už, tady. pak už je to jedno. Jsme tady. To nezastaví. Ano, tak. Ne, to si nechci. Ne, Janí, fakt to stojí za to. Kdyby to bylo blbý, tak řeknu kašli na to. Já budu bublovat a až Nezvládnu za přestanu, ano, já budu bublovat a až přestanu, tak skočíš, jo? Nebo zkus půl minuty tam stát a mlčet a když tak slez. A až přestanu, tak skočíš. Jenom si to představovat. To je Tak se spustíš, No, jenom. představuj si to, nemusíš to udělat. Ale můžeš. A nebo to Já nejdu. Vždyť si nejlehčí s nás, nemáš důvod se No, bát. kromě mě. Tak A nebo možná jo. Nevadí, tak jdem další Ale kolo. nebojte, vy Další nepřijdete kolo? před uhlík, já je jediná přejdu. No ale to